V minulém videu jsme si představili úlohu o dvou dveřích. Připomeňme si stručněji pravidla. Za jedněmi dveřmi se ukrývá poklad, za druhými by nás o život připravil drak. Chtělo by to tedy zjistit, které jsou které. K tomu nám pomůžou dva rádci, jeden z nich je pravdomluvný a druhý je lhář. Můžeme jednomu rádci položit právě jednu otázku. A jeho odpověď by nám měla stačit k tomu, abychom určili, za kterými dveřmi je tedy poklad. Zamysleme se nejprve nad možnými situacemi. Můžeme rozlišit, kde je poklad za levými a kdy za pravými dveřmi. Podobně můžeme rozlišit, kde je poctivý rádce A, a tedy B je lhář, a situaci, kde je B poctivý a potom A je lhář. Celkově tedy máme 2×2, a to jsou 4 možnosti, které můžou nastat. Například tento čtvereček by znamenal, že poklad je za levými dveřmi a poctivý je rádce A, zatímco B je lhář. Naše otázka musí splňovat to, že na základě odpovědi poznáme, jestli máme jít vlevo nebo vpravo. Takže v případě, kdy je poklad vlevo, by nám měl poskytnout náš rádce jeden druh odpovědi, například ano. A když je poklad vpravo, tak by nám měl poskytnout druhý druh odpovědi, například ne. Může to být klidně obráceně. Pokud je poklad vlevo, řekne nám ne, a pokud je poklad vpravo, řekne nám ano. I takhle poznáme, jestli máme jít vlevo nebo vpravo. Úplně nejlepší by třeba bylo, a není to samozřejmě ne, kdyby nám v případech, kdy máme jít vlevo, odpověděl vlevo, a v případech, kdy máme jít vpravo, nám odpověděl vpravo. Ale to slovo je celkem jedno, jde o to, aby se ty možnosti nějak nepromíchaly, jak je zobrazené například nyní, protože teď bychom nepoznali, když by nám odpověděl ano, jestli máme jít vlevo nebo vpravo. Tyto možnosti můžeme zakreslit do tabulky pravdivostní hodnot. Ta by vypadala nějak takto. První sloupeček nám říká, jestli je A poctivý, a druhý sloupeček, jestli je rádce B poctivý. Jednička znamená pravdu, neboli ano, a nula znamená nepravdu, nebo ne. Výrok označený písmenem L znamená, jestli je za levými dveřmi poklad. V prvním řádku tady máme situaci, kdy je za levými dveřmi poklad, rádce A je pravdomluvný a rádce B je lhář. Nejprve se zamysleme nad tím, jak by dopadlo, kdybychom se jednoho z rádců přímo zeptali, jestli je třeba za levými dveřmi poklad. Uvedený zápis značí, že rádce B interpretuje výrok L, tedy výrok, jestli je za levými dveřmi poklad. Můžeme to vnímat jako jakousi funkci. Máme výrok L, který je buď pravdivý nebo nepravdivý. Funkce B tuto hodnotu změní podle toho, jestli rádce B je nebo není padouch. Pokud je rádce B poctivý, řekne nám pravdu o tom, jestli za levými dveřmi je nebo není poklad. Pokud však je nepoctivý, tak hodnotu výrazu L, jestli za levými dveřmi je poklad, zneguje a řekne nám opačné hodnoty. To znamená, pokud za levými dveřmi poklad je, tak nám řekne, že tam není, a pokud za levými dveřmi poklad není, tak nám řekne, že tam je. Tohle ale určitě není otázka, kterou hledáme, protože v případě, že nám třeba odpoví ano, tak to mohlo být tehdy, když za levými dveřmi byl poklad, i tehdy, když za levými dveřmi poklad nebyl. Je to dáno tím, že v prvním a třetím řádku proběhla negace hodnoty toho původního výroku L. Mohli bychom to napravit tím, že bychom znegovali hodnotu výrazu L i ve druhém a čtvrtém řádku. Toho bychom docílili tak, že necháme ten výrok B interpretuje L interpretovat ještě Ačkem, který je totiž padouch právě v případech, kdy Bčko padouch není, čili v těch zbývajících, právě ve druhém a čtvrtém řádku. Otázka by pak zněla takto. Co by mi odpověděl druhý rádce, kdybych se ho zeptal, jestli je za levými dveřmi poklad? Pokud je Ačko poctivec, což je v prvním a třetím řádku, tak zanechá tu hodnotu, kterou nám říkal B. To znamená tu hodnotu, která je už znegovaná oproti té původní. Pokud je Ačko padouch, pak Bčko byl poctivec a Bčko by nám řekl pravdu o tom, jestli je nebo není poklad za levými dveřmi. Nicméně, když je Ačko padouch, tak tu hodnotu zneguje on, takže k té negaci nakonec dojde. Vidíme, že v situacích, kdy za levými dveřmi je poklad, nám na tuto otázku A odpoví ne, zatímco v situacích, kdy za levými dveřmi poklad nebyl, dosáhneme odpovědi ano. Ten princip je tedy jasný. My jsme potřebovali, abych došlo v průběhu té funkce právě jednou k negaci.
A využili jsme toho, že mezi těmi dvěmi rádci je právě jeden padouch. Čili pokud necháme výrok L interpretovat oba, dojde k negaci právě jednou. Takže to máme. Přišli jsme na poměrně jednoduchou otázku, jak zjistit, jestli za levými dveřmi je nebo není poklad. Otázka zní, co by mi odpověděl druhý rádce, kdybych se zeptal, jestli je za levými dveřmi poklad? Musíme ale také vědět, jak se zachovat. Už jsme to zmínili. Pokud nám řekne, že za levými dveřmi poklad je, tak to znamená, že tam není. A pokud nám řekne, že za levými dveřmi poklad není, tak to znamená, že tam je. Otázku můžeme ještě trochu vylepšit. A to takto. Místo toho, abychom se ptali, jestli je za levými dveřmi poklad, tak se rovnou zeptáme, za kterými dveřmi je poklad. Podívejme se, jak by dopadla tabulka pravděpodobnostních hodnot pro tuto upravenou otázku. Je to vlastně to samé, jenom místo pravdy, místo ano, tady máme levé dveře, a místo nepravdy nebo místo ne, tady máme dveře pravé. A zase probíhá ta negace nebo ta změna z levých dveří na pravé nebo z pravých dveří na levé v každé situaci právě jednou. Takže pokud ty dveře, za kterými poklad, jsou levé, tak dostaneme odpověď, že jsou to ty pravé dveře. A pokud je poklad za pravými dveřmi, tak dostaneme odpověď, že poklad je za levými dveřmi. Takže zase se podívejme na to, jak se v dané situaci chovat. Na otázku, co by mi odpověděl druhý rádce, kdybych se ptal, za kterými dveřmi je poklad. Pokud dostaneme odpověď, že poklad je vlevo, tak to znamená, že poklad je vpravo. A pokud dostaneme odpověď, že poklad je vpravo, tak to znamená, že poklad je vlevo. Tahle otázka už je dost dobrá, ale existuje jedna ještě o moc lepší. Zkusme takový malý experiment. Jak by dopadlo, kdybychom měli dva rádce, označíme se je X a Y, kteří by byli oba dva pravdomluvní? To asi není těžké uhádnout. Pokud by se poklad ukrýval za levými dveřmi, pak by nám Y, kdybychom se ho přímo zeptali, tak by nám řekl, že je poklad za levými dveřmi. Takže pokud necháme X interpretovat odpověď Y, tak nám jako poctivec tu odpověď nezmění a řekne, že poklad je za levými, nebo že by nám Y řekl, že poklad je za levými dveřmi. Tu otázku máme pořád stejnou. Co by mi odpověděl druhý rádce, kdybych se ho zeptal, za kterými dveřmi je poklad? Kdyby byl poklad za pravými dveřmi, tak je to stejné, akorát místo levých dveří máme tedy pravé. Jak by to dopadlo, kdyby oba dva rádci byli padouši? Pokud by se poklad ukrýval za levými dveřmi, tak kdybychom se přímo zeptali Y, tak ten by nám řekl, že poklad je za pravými dveřmi. Takže pokud se x zeptáme, co by nám řekl Y, tak i x jakožto padouch ty pravé dveře zneguje nebo obrátí na dveře levé. Došlo tedy k obrácení právě dvakrát. A vy víte, že negace negace výroku je zadaný výrok. Například, když řekneme, není pravda, že neprší, tak je to stejné, jako když řekneme rovnou, že prší. Takže pokud levé dveře dvakrát obrátíme, tak z nich zpět dostaneme levé dveře. Podobně pokud poklad byl za dveřmi pravými, tak se nakonec za touto interpretací dostaneme zpátky k pravým dveřím. Nyní si všimněte toho, že bychom rovnou dostali odpověď, která už odpovídá tomu, co chceme. Že pokud je poklad za levými dveřmi, tak odpověď bude levé dveře. Pokud byl poklad za pravými dveřmi, dostaneme odpověď pravé dveře. No a teď si možná říkáte, k čemu tohle to vůbec je. Teď my tady nemáme dva rádce, kteří by byli oba dva pravdomluvní nebo oba dva padouši. No ale v tom případě, když jsou oba dva stejní, nestačil by nám jeden? Teď, když se na to podíváte na tu tabulku, vidíme zcela zřejmě, že x se rovná y. Pak tedy můžeme tyto dva rádce nahradit jedním, rádce nahradit jedním a toho si označit jako Ačko, nebo vzít toho našeho rádce A. No ale co je to ten výrok A interpretuje odpověď Ačka na výrok D? To otázku není zas tak těžké formulovat, zkuste se nad tím zamyslet. Máte to? Vypadalo by to třeba takhle. Co byste mi odpověděl, kdybych se vás zeptal, za kterými dveřmi je poklad? Je to jakési donucení k pravdě. Pokud je Ačko poctivý, tak nám prostě poctivě řekne, že by nám odpověděl, že poklad je za těmi dveřmi, za kterými skutečně je, tedy za levými nebo pravými. Pokud je Ačko padouch, a podívejme se na konkrétní příklad, kdy poklad je za levými dveřmi. Kdybychom se ho přímo zeptali, za kterými dveřmi je poklad, tak by nám řekl, že poklad je za pravými dveřmi.
Takže pokud se ho zeptáme, co by nám odpověděl na naši otázku, za kterými dveřmi poklad, tak musí tu svoji původní odpověď znegovat. Tím dojde té dvojité negaci zmiňované a dostaneme se zpátky na levé dveře. Teď tedy dostaneme opravdu tu odpověď, kterou chceme, pokud byl poklad za levými dveřmi, dostaneme levé dveře a tak dále. Porovnejme tuhle otázku s tou předchozí. Ta zněla, co by mi odpověděl druhý rádce, kdybych se zeptal, za kterými dveřmi je poklad? Vidíte, že ty změny nejsou velké. Teď máme, co byste mi odpověděl, kdybych se vás zeptal, za kterými dveřmi je poklad. Nicméně, to chování v závislosti na odpovědi je trochu jiné. Teďka, to je potřeba zmínit, je daleko pohodlnější a naprosto úžasné. Na tu otázku nám může odpovědět třeba vlevo, nebo řekne trochu obšírněji, řekl bych ti, že poklad je vlevo. A pak to znamená, že poklad je opravdu vlevo. A pokud nám řekne, řekl bych ti, že poklad je vpravo, tak to opravdu znamená, že poklad je vpravo. Tahle ta otázka je naprosto úžasná a můžeme tak donutit kteréhokoliv padoucha tedy říci pravdu.